V aplikaci Matrika klikneme na agendu narození a otevřeme hlavní knihu. Klikneme na tlačítko Nový zápis. Pokud má každý uživatel přidělený svůj svazek, dotáhneme číslo svazku stisknutím zelené šipky v horní části záznamu. Pokud ne, přepneme se pomocí tlačítka se symbolem dalekohledu do přehledu agendy svazek, vybereme správný svazek, zvolíme číslo strany a přetáhneme údaje do záznamu. Potom začneme vyplňovat údaje o dítěti. Mezi jednotlivými položkami můžeme přecházet pomocí tabulátoru. Dále vyplníme údaje o otci a o matce a potom se přepneme na záložku Záznamy a opravy. Zde vybereme jednu z položek z rozbalovacího menu a můžeme zadávat další záznamy. Pokud potřebujeme, můžeme zapsat další údaje na záložky Pomocné údaje, Statistika a Zvláštní matrika. Po zadání všech informací se vrátíme na záložku Kniha narození a stiskneme tlačítko Uložit. Záznam je nyní uložen a můžeme ho vidět v přehledu Knihy narození. Pokud je zápis připraven k uzavření, stiskneme menu Kniha narození a vybereme možnost Uzavřít zápis. Zápis je nyní uzavřen a nelze ho běžným způsobem upravovat ani mazat.